Umělá inteligence je aktuálně nejhypovanější technologický pokrok a její nejskalnější zastánci nám tvrdí, jak změní svět, jak přijde revoluce a možná i sebere práci spisovatelů. Tak, teďka mi ChatGPT tvrdí, že by 6letá holka porazila trénovaného anime válečníka, který dovede mávnutím ruky zničit planetu. Protože by ho umlátila, než by se zpamatoval. Dobře, nějaký nahrazování kreativních lidí zatím nehrozí. Přesto z umělé inteligence zjevně mají strach i profesionální scénáristé. Mimo jiné, kvůli tomu teďka stávkují v Hollywoodu. Dovedu být cynik a chápu pozici hlavounů studií, kteří se vždycky snažili maximalizovat zisky. Vždyť to jsou všechno jenom chudáci, malé rodinné firmy jako Warnerovi bratři. No nebýt dády, jsou na všechno jenom dva. Máme smlouvy výhodné. Teďka už asi tak výhodní nebudou. Na druhou stranu mi jako kreativnímu člověku přijde, že použití umělé inteligence jako zástupce spisovatelů jde v podstatě proti všemu, kvůli čemu příběhům věnuju čas. A co je horší, jazykový model, který by tohle dovedl, má tak neuvěřitelný potenciál být zneužit, že schopnost napsat nový bestseller bude zdaleka tou nejmenší starostí. Ve zbytku videa budu k AI hodně kritický, nebudu tu ale rozhlašovat něco jako všechny ty umělé inteligence bych zakázal, tyhle aféry všechny jenom otravují. Generující umělé inteligence rozhodně dokážou být zajímavý nástroj, který můžeme použít ke kreativním účelům, i když bude potřeba docela dost regulací na jejich trénink. Nemám ale nic proti tomu, kdyby třeba dokázali spolehlivě generovat smlouvy pro právníky, nebo zastávali nějakou jinou rutinní práci, aby si mohli lidé víc užívat život. Nebo když třeba menší herní studio, které by stejně nemělo zdroje na tým grafiků, použije umělou inteligenci ke generování obrázků do svojí videohry. Malá skupina vývojářů tak může vytvářet výrazně ambicioznější projekt, který by bez umělé inteligence doslova nemohl vzniknout. Video dokonce vzniklo ve spolupráci s jedním takovým studiem a sponzoruje ho jejich mobilní hra Medieval Uprising. Medieval Uprising je jako kdybyste vzali do jedné ruky husitské války a do druhé ruky geolokační hru na způsob Pokémon Go. Takže je čas se chopit houfnice, Pikachu. Cestujete po Česku, sbíráte nespokojený místní a budujete si vlastní armádu v jedné ze tří frakcí. Čím víc chodíte a trénujete, tím složitější boje a zajímavější jednotky odemykáte. Klikněte na odkaz v popisku a mrkněte na jejich Discord, abyste dostali přístup k pre-alpha verzi a podpořili tenhle kanál. Zpátky k tématu. Představa, že by vám umělá inteligence napsala knihu, je v aktuálním stavu docela sci-fi. Ne proto, že by vám nedokázala vyprodukovat takové množství textu, který by nebyl čitelný, ale kvalita bude přinejlepším velmi pochybná. Jazykový model jako ChatGPT vám určitě dokáže vyprodukovat nového Shakespeara, stejně jako by to časem dokázalo 20 000 opic s psacími stroji. ChatGPT by jel vyloženě pokus omyl, protože z principu nic jiného nedokáže. My totiž o generaci textu či obrázků mluvíme jako o inteligenci, jenže ona v žádném případě nepřemýšlí ani nerozumí tomu, co vlastně produkuje. Text, který nám ChatGPT vyplivne, je v podstatě extrémně rozvinutá predikce slov, jakou znáte ze svého vlastního telefonu. Do jazykového modelu vložíte velké množství dat a ten se následně stroj pokouší napodobit. Nemá ke slovům stejný společenský, gramatický a všemožný další kontext, s jakým vyrůstáme a lidé mu rozumí. Nebo aspoň občas mu rozumí, doufal bych. Známe lidi. Z toho důvodu také dokáže umělá inteligence produkovat zjevné hlouposti či přímo nesmysly. Chápání kontextu je zdaleka největší nedostatek aktuální umělé inteligence a z toho důvodu vám může tvrdit, že by dítě umlátilo trénovaného válečníka. To samé platí pro generování obrázků, které například nechápe, kolik prstů lidé mají. Nelidské patvary jsou úplně běžné, proto u mnoho kreseb vygenerovaných AI drží lidé ruce za zády. Na tuhle chybu se samozřejmě poukazuje nejčastěji, ale problém je třeba i generovat jednu postavu ve více pózách nebo s různými výrazy. Některým nedostatkům může předejít zkušený uživatel umělé inteligence kvalitním zadáním, především je ale pořád při práci zapotřebí nějaký grafik. Ať už aby napravil špatnou perspektivu, nebo z vygenerovaných mimozemšťanů udělal lidi. Pořád je zapotřebí lidský prvek, který doplní chybějící kontext. Tím se dostáváme ke dvěma obřím překážkám, které brání jazykovým modelům v napsání knihy nebo scénáře filmu.
Za prvé, umělá inteligence nerozezná mezi kvalitně a nekvalitně napsanou literaturou. Což teda mnohdy nedovede ani ta běžná inteligence, protože je to velmi subjektivní, ale to necháme stranou. Jazykové modely se snaží přiblížit k textům z původních dat a produkovat variace, které se objevují nejčastěji. Tedy budou nejčastěji produkovat průměr. Nejde v žádném případě vyloučit, že by se chytili výrazně a zajímavě napsaného textu, ale zase 20 000 opic vám taky časem napíše nového Hamleta. Kvalitní spisovatelé se přitom dovedou odlišit už jenom hravostí s jazykem, která porušuje pravidla běžného pravopisu nebo gramatiky. Jako třeba když tedy Pratchett zapisuje přímou řeč i s přízvukem, takže často musíte význam určitých vět luštit úplně stejně jako postavy v knize. Pokud jako autor těmto věcem rozumíte a víte, jak je psát, můžete si třeba nechat od umělé inteligence poradit v té určité situaci. Můžete ji zkusit vycvičit na textu jednoho spisovatele, nebo přímo na dialozích jedné postavy. Jestli ale chcete mít zajímavou, rozmanitou prózu, budete mít ještě jeden mnohem větší problém. Jak jsme si řekli, umělá inteligence nerozumí kontextu. A v příběhu je kontext úplně všechno. Atmosféra, chemie postav, jejich zrcadlení a vzájemné interakce, symbolismus, myšlenky příběhu, témata, prostě celkové zpracování je pro vyprávění mnohonásobně důležitější než hlavní příběhové body. Můžete napsat scénář plný masivních epických momentů, ale také tím zabít všechno, co původně diváky na díle zaujalo. Můžete mít originální nápad na detektivku, kde je cílem vyšetřovatele naopak případ ututlat. Špatné tempo ale diváky odradí. Finále seriálové hry o trůny je přímo legendární tím, kolik příběhových i charakterových linek scénáristé zabili bez uspokojivého zakončení. V ambiciozních příbězích je tolik pohybujících se součástek, tolik bodů, které musí kvalitní autor zvážit, že celé vyprávění může pohořet na zdánlivé maličkosti. Proto si také autoři jako George R.R. Martin nebo Yoshihiro Togashi tak často dávají pauzy. Ono vymyslet nejlepší bojový systém v historii mangy je jedna věc, jiná je udržet si jeho kvalitu po tolik let. Nejsem sice přímo spisovatel knih, ale do určité míry jsem si musel podobné věci oskoušet při psaní videa o Harry Potterovi. Má přes 2 hodiny, a tak jsem musel co nejrychleji upoutat pozornost diváků, dát jim najevo, že to video má scénář a že má vtip i myšlenku. Musel jsem rozmyslet dávkování informací a jak divákovi zasít v hlavě myšlenky, ke kterým jsem se chtěl vrátit v pozdějších sekcích. Přitom jsem neustále zvažoval, jak k určitým prohlášením se budou stavět dlouholetí fandové Pottera, mý běžní diváci nebo nové tváře. Nemusel jsem samozřejmě zvažovat chemii, postav a tak dále, ale musel jsem se snažit být co nejsympatičtější a držet ty diváky přes 2 hodiny. Z toho důvodu mi taky psaní scénáře zabralo několik měsíců. A někdo mi mohl navrhnout, tak proč si nenecháš nějaké části napsat o umělé inteligence? Vždyť víš, co kritizovat? Stačilo by to kvalitně zadat a... Tady je problém. Když totiž člověk zvažuje všechny tyhle věci, musí rozumět psaní do takové míry, že si v podstatě napíše celý příběh sám. Umělá inteligence nemá kvalitnímu spisovateli s čím pomoci. Nanejvýš mu třeba poslouží jako poradce, když se při psaní zrovna zasekne. Jenže tady je ten nejklíčovější problém, který nikdy v budoucnu nedovede umělá inteligence vyřešit. Mě baví psát a zlepšovat se v tom je pro mě zábava. Nechci jenom přepisovat věci od umělé inteligence, samotný proces vytváření textu a jeho prezentace je pro mě důvod, proč se celom tomuhle všemu věnuju. Zrovna tak je pro mě jako čtenáře zábava kriticky uvažovat nad dílem, proč se autor rozhodl pro určité věci a jak se v jeho díle odráží jeho smýšlení nebo okolí, ve kterém vyrůstal. Proto pro mě jde myšlenka knihy napsané umělou inteligencí proti úplně všemu, kvůli čemu se literatuře věnuju. Jednoduše by jí chyběl lidský prvek, který mě mnohdy na uměleckých dílech zajímá nejvíc. Samozřejmě, ostatní lidé nesledují filmy a nečtou knihy ze stejných důvodů jako já. Je skoro nevyhnutelné, že se bude publikovat literatura napsaná umělou inteligencí, aby třeba naplnila poptávku po novém boomu jednoho žánru. Vzpomeňte si třeba na nadpřirozenou romantiku a stmívání, nebo třeba v anime aktuální popularitu žánru isekai. V takových dobách plní police knihkupectví tituly,
které už jsou stejně kvalitou srovnatelné s textem od umělé inteligence. Čistě průtoková literatura, na kterou si týden po přečtení nikdo nespomene. AI může ovlivnit vydávané tituly i jiným způsobem. Třeba nakladatelství začnou používat umělou inteligenci jako filtr kvality. Pak by se mohli spisovatelé přizpůsobovat fungování takového filtru a zase to by ovlivnilo, jaké knihy budou publikovány. Nemyslím si, že by měla umělá inteligence kdy šanci nahradit ty nejkvalitnější autory, na nejvýš ty průměrné a podprůměrné. Nejvíc rozhodně prorazí umělá inteligence v takzvaných mlýnech na obsah. Možná ten termín neznáte, ale 100% víte, o čem je řeč. Třeba se rozhodnete vyhledat informace o nové sezóně vašeho oblíbeného seriálu, jako já jsem si nedávno chtěl zjistit, kdy vyjde nová sezóna Invincible. Rozklikl jsem si článek na Rotten Tomatoes, protože to je přece něco jako zahraniční ČSFD, tam to určitě bude stručný, a než jsem se dostal k té jedné informaci, kterou jsem hledal, musel jsem si projet desítky odstavců faktů o seriálu, scénáristech, hercích, teoriích fanoušků a tak dále a tak dále. Není ovšem žádná náhoda, že článek obsahoval tolik jmén známých herců, postav ze seriálu a dalších nic neříkajících žvástů. Jeho cílem není informovat, ale trefit co největší množství klíčových slov a optimalizovat svoji pozici ve vyhledávání. Když už vás donutí kliknout na ten web, snaží se vás udržet co nejdéle a ukázat vám co nejvíc reklam. Proto je jejich design často matoucí, významné informace nejsou jasně označené a ty články vůbec nerespektují váš čas. Mlýny na obsah se takovým webům říká proto, že melou podobné články jeden za druhým a nemají přitom nejmenší zájem o kvalitu. Mnohdy vydají úplně nepodložený spekulace a vsadil bych krk, že právě tyhle weby jako první nahradili svoje zaměstnance umělou inteligencí. Na podobný úkol je dostačující, když nikomu nezáleží na kvalitě, jenom na počtu slov, nic jiného nepotřebujete. Zrovna tak umělá inteligence záhy nahradí ty zahraniční kanály, které jenom shrnují zápletky filmů. Jen co se naučí lépe zdrojovat, jazykové modely budou používat i youtubeři, kteří ve svých videích jenom převyprávějí dokumenty a to prezentují jako svůj výzkum. Pokud se to teda už dávno nestalo. Největší dopad aktuální umělé inteligence bude jenom víc nezajímavého balastu, ve kterém bude stále těžší hledat to skutečně dobré. Problém, který stejně už velmi dobře známe. Ale řekněme si, že by aktuální umělá inteligence byla opravdu jenom prototyp. Všechno to je jenom důkaz konceptu. Představme si, že se skutečně časem dostaneme k umělé inteligenci, která bude schopná porozumět kontextu a bezchybně produkovat souvislý smysluplný text. Vedle ní budeme mít dokonalou produkci obrázků, možnost reprodukovat číkoliv hlas a deepfake dovede dosadit číkoliv tvář na jakékoliv video. Nemusíme teda zacházet ani do daleké budoucnosti. Dovedete si představit, kolik podvodů myšlenku podobné technologie úplně miluje? Dejme si třeba příklad, který se může zdát docela neškodný. Chaty na erotických pornostránkách. Ty z vás tahají peníze za každou zprávu se slibem, že vás seznámí s osobou opačného pohlaví. Jirka vysvětluje věci dělal skvělé video o tom, jak si na těchto webech zákazník nevědomky píše jenom se zaměstnanci dané stránky, kteří hrají roli potenciálních partnerů. Stránka přitom vyžaduje poplatek za každou zprávu, a tak je cílem zaměstnanců udržet zákazníka co nejdéle na webu. Majitelé těchto stránek určitě už dávno přemýšlejí, jak tuto práci delegovat na robota, a tak by si vlastně uživatelé ani nepsali s člověkem. Tohle jde krásně rozšířit i třeba na OnlyFans, kde hodně modelek a modelů dávno zaměstnává asistenty na chatování s fanoušky. A nebo ještě dál, lidé mají tendenci vytvořit si s chatboty parasociální vztah. Čehož samozřejmě využívá nejedna aplikace s AI přítelkyní. A snad nemusím vysvětlovat, proč považuji tohle nahrazování skutečných lidských vztahů za neuvěřitelně nebezpečné. Nebo odbočíme, generování hlasu a dosazování tváří se už nějakou dobu používá v různých podvodech. Vám například na chvilku s nějakou záminkou zavolá podvodník, aby získal vzorek vašeho hlasu. I troška může stačit, aby umělá inteligence dokázala změnit jeho hlas v ten váš. Poté podvodník zavolá vašemu blízkému a předstírá, že jste to ve skutečnosti vy. Tvrdí mu, že jste v nesnázích,
že nemáte přístup k vašemu telefonu a okamžitě potřebujete finanční pomoc. Generování hlasu ani nemusí být perfektní. Šum a další rušivé elementy si vysvětlíte špatným signálem nebo mikrofonem upůjčeného telefonu a tak peníze pošlete. S podobným podvodem se už někdo na LinkedIn setkal i u videohovoru, kdy po něm zdánlivě kolega požadoval přístup k heslům. Tyhle podvody budou časem ještě sofistikovanější a méně rozeznatelné. Pokud vám najednou známý volá neobvyklým způsobem a s podezřelou žádostí o peníze, zavěste a ověřte si, že opravdu mluvíte s tím správným člověkem. A to říkám obzvlášť svojí rodině, protože na internetu najdete stovky hodin záznamu mého hlasu a jde velmi jednoduše napodobit. Viz moje AI covery. Tyhle podvody nejsou žádné sci-fi a časem půjdou odhalit jedině hůř. Jak daleko ovšem tohle může zajít, pokud bychom měli opravdu dokonalý jazykový model? Říkají vám něco trolí farmy? Firmy, které zasypávají komentářové sekce falešnými účty, ve snaze prezentovat určitý názor, jako by ho zastávala většina populace. Z mediálního hlediska je to velmi silný nástroj, protože lidé mají tendenci vyjadřovat a měnit svoje názory podle toho, jak o nich mluví ostatní. Přitom jejich cílem nemusí být vás cíleně přesvědčit, abyste sdíleli stejný názor, ale chtějí vás zahltit tak nepředstavitelným množstvím informací, až si nebudete jistí, čemu vlastně věřit a jak si získávat informace. U SPD se před několika lety odhalilo, že své členy nutí tímto způsobem komentovat a prohlásili podobnou aktivitu za extrémně silnou zbraň. Tak, a v umělé inteligenci máte systém, který nepotřebuje platit, nepotřebuje spát a nemá žádné morální zásady. Je schopný 24 hodin denně zalévat komentářové sekce automaticky generovanými příspěvky přesně podle vašeho narrativu, odpovídat si, rozvíjet diskuzi vaším směrem, poskytovat pro své tvrzení vygenerovaná data a grafy. Fotky i videa přestanou mít význam, protože kdokoliv si bude schopný vytvořit cokoliv. Stačí mít jenom dostatečně silný výpočetní výkon. Předem můžete zahodit jakoukoliv snahu vyvracet lži a výmysly populistů. Ne, že by to teda teďka už nebylo extrémně obtížné, ale proti umělé inteligenci schopné pracovat bez přestání by neměl šanci žádný člověk. Články o ropných společnostech budou doplňovat automaticky vytvořené komentáře o tom, jak je globální oteplování mýtus vytvořený ekoteroristy. Zprávy o krutostech totalitních států pod sebou budou mít svědectví údajně skutečných lidí, jak je zpravodajství zcela vymyšlené, protože mají tady přesně fotky, kde se nic neděje. Jestli budeme mít umělou inteligenci schopnou porozumět kontextu do této míry, bude zdaleka nejmenší starostí, jestli dokáže napsat čitelnou knihu. Tohle bude vyloženě dezinformační peklo. Nechci od tohle videa odcházet s tím, že umělá inteligence způsobí apokalypsu, zachraňte se všichni, zachraňte svého psa a polijte svoje počítače rajčatovým džusem. Je to jenom nástroj. Za tu poslední sekci taky nemůže umělá inteligence, ale to, jak ji lidé používají. A v jakém, řekněme, socioekonomickém klima se zrovna nacházíme. Stejně jako na tyhle problémy, ani na umělou inteligenci neexistuje nějaké jednoduché řešení. Jako nástroj dovede být úžasná a pomoci lidem dosáhnout ambicí, na které by jinak neměli zdroje. A co se těch temnějších stránek týče, svést všechno na osobní zodpovědnost každého z nás je hrozně jednoduché, ale dokud legislativa nedožene aktuální technologii, nejdůležitější je poučit co nejvíc lidí o možnostech umělé inteligence. Ještě jednou děkuji Medievalu za sponsoring, mrkněte na ně v popisku. Jestli se vám video líbilo, můžete se taky přidat k mým pleškám a patronům, které teďka vidíte na obrazovce. Jmenovitě děkuji Mikeovi, Hinsovi, Pizbovi, Davidovi, Filipu Sýkorovi, Filipovi 1021, Wanderfoxovi, Samuel Stiakimu, Františku Švehlovi, Akegarasovi, Lon Ordílovi, Neferpito, Whiteronovi a Jakub Ohnutkovi. Uvidíme se zase brzy u dalšího videa.